druhé ksácký Let's Play s Pedrem vám přináší herní monitor BenQ RL2455HM, nové herní produkty MSC Gaming, prázdninový Big Shock Party Pack, nabušený počítače HAL 3000 s limitovanou edicí Minecraft, herní periférie GX Gaming a internetový obchod Alfa.cz, prodejce certifikovaných Minecraft triček. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u 39. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft na kanálu Grunex, tak už jsem chtěl říct hardcore modu. A jak vidíte, tak mám na sobě oenchantovaný diamantový brdění a diamantový meč. Není to proto, že jsem to chtěl udělat za kamerou. Já jsem to dnes dopoledne nahrával, nicméně blbnul mi nějak fraps, takže se mi to nenahrál. Měl jsem tam takový černý obrázek, jenom jezdila tam taková šipka, jenom nic víc. Takže bohužel ten záznam není, ale enchantoval jsem to na mé v livestreamu. Trvalo mi to asi 3 hodiny, než jsem oenchantnul těch pár věcí, vlastně helmu, brnění, jakoby kalhoty a boty a meč, ale dělal jsem to proto, že takhle, moc se mi to nepovedlo, no, mně se to moc nejví, jedině, co je dobrý, je tohle, nevím, k čemu je to Thorn, co si musím zjistit, Feather Falling super, ale jinak tady je samý Fire Protection, proč? Respiration, to je super, jako, a meč, doufal jsem něco lepšího, ale tak dobrý, smite a knockback, jako, doufal jsem, že umí looting, protože jsem říkal minule, že potřebujeme sehnat nějaký Ender oči, takže půjdeme na lov Ender očí, já si zapnu normál. Doufejme, že bude venku tma a protože máme terminátoří oblečení, tak si myslím, že bychom to měli dávat celkem v pohodě, no snad. Doufejme. Jestli ne, tak ne, ale snad jo. No, ale oni by tam měli být, jo, tak a ještě další věc, co jsem dělal, to vám taky ukážu. Zkusím to zopakovat. Já si tuším, že jsem to zboural. Tak jsem testoval toho našeho koně, zjistil jsem, že je teda docela slušný. Testoval jsem ho v Let's Play opět, bohužel, já vám už teďko můžu říct, že opravdu skáče celkem slušně, můžeme si to předvíst tady, že ono totiž jsem zjistil, že ty koně jsou úplně ideální, jsou úplně, jak se tomu řekne, prostě každý ten kůň má jiný vlastnosti, jo. Že jsou úplně odlišní nebo originální nebo jedineční, což znamená, že prostě každý ten kuň má různý počet srdíček, nebo jo, každý ten kuň skáče jinak, běhá jinak rychleji. Já jsem si to ve svým takovým kreativ světě jsem si to testoval a je to opravdu tak. A náš kuň dokáže vyskočit v pohodě 4 bloky. Jo, což si můžeme tady na tom ukázat třeba. Tohle to je přibližně, nevím, teďko nejsi 4 nebo kolik. Nicméně já z něj se sednu, tady si uděláme nějakou provizorní tu. A 4 bloky je pro mě opravdu slušný kůň, takže já jsem říkal na začátku minulého Let's Play, že pokud bude skákat nějak málo, nebo pokud bude nějaký trapný, protože jsem to nevěděl. Takže si uděláme jinýho, ale potom, co jsem zjistil, co umí, tak si ho necháme. Fakt jsme vybrali dobře. Jo, 4 bloky úplně s přehledem přeskočí. Pohoda jazz. 3 bloky i na, když nepojede na plný výkon, si myslím. No tak dobře, tak no. Jo, ale 4,5 už nepřeskočí. Můžeme si to znova ještě jednou zkusit, ať máme čistý svědomí. Já tady nemám. Tak moment, jo, tady mám nějaký půl blok, jo, jasně, já jsem se tady prokopal, Tak jo, uděláme to takhle, tady mi ještě zbyly půl bloky, tak snad mi dva budou stačit, dva by měly stačit, abyste to poznali, že to zvládne, tak, pojď, teda, že to nezvládne, že tohle to nezvládne už přeskočit, můžeme si to vyzkoušet, a je docela i rychlej, takže já si myslím, že jsme opravdu, jo, i jsem zkoušel úplně naplno, až to bude, když se mi to pojede úplně naplno, jo, teď, a nepřeskočí to, jo, držím šipku dopředu, nepřeskočí to. Tak, ale my půjdeme dneska na Love Endermanů. Já ho tady asi uvážu, nebo dojedeme někam, kde bude lepší rozlet, lepší, za jak dlouho by měla být tma? Za chvilku, super. Jo, kde budeme mít trošku lepší rozlet, můžeme jít třeba tady tím směrem, ono tím koněm tam dojedeme opravdu rychle. Pokud bych se ztratil, tak minulým díle jsem říkal nějaký souřadnice, tak bych se měl nějak najít. Tady to vypadá, jak to tady vypadá. Já potřebuji, ideální by byla poušť, no. Proč je to tady takhle blbě? Černý ovce, hustě, úplně černý. Tak co tady? No. Pojď zaber. Tak, poušť, potřebuji poušť. A prý nějaký zahraniční Let's Player našel, teď nevím, kdo přesně to byl. Wow. Pěkný seed.
tak našel nové koně, který skáče 6 vysoko. Což je teda neuvěřitelný. Tady s koněm jezdím po stromech. Jaj, tady to vypadá pěkně. Sakra, máme docela fakt hezký seed tady. Tady v tom let's play. No jo, ale kudy já teďkon? Já potřebuji se tady vymotat. Tady z toho bláznice. Já potřebuji nějakou rovnou plochu. Jak říkám, ideálně použdy bude dobře vidět. A tam prostě budeme lovit ty parchanty. A vůbec se jich nebudeme bát. Protože jsme drsný. A máme na sobě oenchantovaný diamantový brnění. Tak ty bys to měl vyskočit, ne? Tady nahoru. Počkej, naplno. Ne, naplno. Ne, naplno. Tak výborně. A tahle nějaká poušť. Teda poušť. To nejedu úplně šťastně, teda. No, ale tady by to šlo. No, tak aspoň tohle. Aspoň tady. Kažte. Jo, tady by to mělo jít. Tady je to OK. Tady tak nějak uvidíme, co a jak. Kde se co šustne, kde nějaký Enderman bude. Ještě se podívám, jak to vypadá tady. No, kdyby tady byla propast, tak jsem asi dost mrtvej. A co tamhle dole, hele, tohle to ještě vypadá hezčí. Takový ostrůvek pěkný. No výborně, tady to takhle nechám. Tady se mě líbí. Tady nahoře u oveček dáme koně, aby jsme ho vždycky našli. Tak šup. Šup. Pojď, uvážím tě. Koníčku můj, dáme ti sem takhle to, abys tady viděl hezky. Počkej, ne, takhle. Takhle a takhle. Tak, a teď budeme čekat na Endermany. Doufejme, že se nějaký spawnou. Protože jestli ne. Tak nevím co. Tak se nic nestane, ale budu nešťastný. Tak šup, Endermani. No. Tady jsou nějaký skeleton, tak už se to tady spawnuje. Tady není nic. Tady taky není nic. Potřebuji Endermany. No to, že jsem tolik lovil Endermany teda, tam těch očí tolik nemám. No tady jsou ovce. Samý creepři. Dva creepři, jeden skeleton, další creeper. Člověk, když je potřebuje, tak nejsou. Mám na sobě vůbec to. Tady je další creeper. Ten. Spider žouký. Au. Slyším, co provedeš. Ty čunťo. Jo, jsem drsnej. Ani srdce mi neubral, hlupák. Doufám, že mi to brnění vydrží opravdu dlouho. Další creeper. Zombík. Tak, 85 zombíků, to je super. To jsem vždycky si přál. Ovce, 85 creeperů. Kuřata, ale a prostě ne, prostě Enderman žádnej. Další zombík. Ale Enderman. Teď nám ještě půjdou. Bude to sranda. Jo, bude to sranda. Stěším on tohleto na sobě. Umřete. Ach, sakra, je to špatný. Ne, je to špatný. Nechte mě. A jo, dá se to. No dobré, máme jeden, ale teda je to drsné. Tak, hoši, nechte mě. Nech mě, vás budu zabít tímhletím. No, ale přežil jsem. Mocný útok, miliardy těch a mám jednu perlu. Tak, hledáme dalšího. Šup, dalšího potřebu. Šup, kde je další? Chlapci, vyběžte pryč. Vás nepotřebuju, já potřebuju Endermana. No jste hodný, že za mnou jdete, to vám děkuju, ale teď za mnou budou chodit všichni z okolí. Ty mazej.
Hele, tady si vezmeme tohle, to se nám hodí, za stolik jako expu tady nemáme úplně. Vidíte nějaký, jo? Vidím akorát tady toho, ne. Jo, pozor, já nejsem napapanej a mám sebou papání. Takže oni teďkon vlastně... Já sebou nemám jídlo, tak se budeme muset najíst tímhle, no. Hop, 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 hop. Děláte si ze mě srandu. Tady je další creeper. On že mě neviděl. A? Neviděl. Tak jdeme tady se podívat. Tak kde jste? Endermeni. Na mě mi nezabijte koně. Ne, tady jdou akorát tyhle ty. Tamhle jdou další. To je žádný Enderman. Prostě o Endermany je tady nouze. Hm. No ty umři. Kdo po mě střílel? Ty? Au. Tak takhle ne. Takhle ne, Petro. Jako je dobrý, že jsi nesmrtelný skoro, ale... Tyjo, to fakt není pravda, když to člověk nepotřebuje, tak... Hele, Enderman. Ha. A malý zombík. A druhý malý zombík. Já! Malý zombíci ne, utočí na mě malý zombíci. A velký zombíci. Já! Umři. Tak počkej, pojď Endermínku, pojď. To je velká chyba, že jsem si nevzal jídlo teda. A už mě nechte bejt. Tak do nohou, že jo? Ať se neportuje pryč. Perla? Jedna jenom. No, lepší než drátem do oka. Tak umři. Malý zombík! Malý a velký. Sakra, ty zombíci jsou otravný. Ale tady jsou další, tady je další. Miliarda zombíků. Tak co, nějaký Enderman? Další ještě? Pojďme. Chlapci, aspoň z vás je jídlo, ale to je zase pravda, že nebýt vás, tak jsem celkem nahranej. No máme dvě perly, jo, což není úplně hrozný propadák, ale úplně jako super akce to není, no. Kdybychom měli ten looting, tak si myslím, že už jich máme třeba 4 aspoň. Možná víc. Tak, Enderman a miliarda creeperů, okolo něj. Tak já ho asi nalákám, nebo... Se na ně podívám. No, krásný zvuk je to, to je super zvuk. Pojď na mě. Hele, koukám na tebe, hele, pojď. Kde je? Ne, neportuj se pryč. Ty nebouchy. Tak bouchni. No, dáš mi? Dáš mi nebo mi nedáš? Já jsem myslel, že byl tam nahoře i. Dostal jsem perlu nebo ne? Jo, dostal. Výborně. To nevadí. To brnko teda dostává docela čočku, no. Ale tři perly, to celkem už jde, to už není tak hrozný. Tak snad něco vydrží, ne, diamantový brnění. Já vlastně můžu v kovadlině opravit, že jo, za x levelů. Ale tady jsem, neslyšel jsem něco zase, tady, vlevo. Že jsem tam něco slyšel, jste tam něco slyšeli taky. Pojďme se tam podívat. Tady jsme třeba přitáhli 5 per, ale je tam frajer. Tak hoši, není čas. Potřebuji tady na Endermana. Pojď, 2 perly mi, pojď mi. A druhej, hele, tále. Hezky, perla. Tak, teď potřebuji nechat chvilku bejt, kámo. Asi už tě nestihnu.
Jestli mě zabiješ, to asi není úplně dobrý teďkon. Tak já ho trošku vydráždím, no. Tak pojď. Co, kde jsi? Kde jsi? Je nade mnou. Nech mě! Pojď sem. Kde je? Pojď mě zabít. 4 perly, no, mám. A jo, to je dobré, to je dobrý výsledek, si myslím. Docela dobrá akce dneska. Jako, to nikdo nepopře. Co, nějaký Enderman ještě tady, co? Jako docela dobrý bojový pole to tady bylo. Tak, tále tady je mrtvo. Ty umři, no ok, tak jo, to jsme zvládli, 4 perly, super, jako, si myslím. Já si myslím, že super, jako, v mých nejdivočejších snech jsem si říkal, že uděláme 5 perel. A 4 je jako hodně drsný, podle mě. Tak pojď sem, pojď, jedeme. Musíme mu vymyslet jméno. Vymyslete mu jméno. To je pro vás úkol do příště, vymyslet mýmu oři jméno. Utíkej. Nemá šanci, Creeper. Mě dohnat. Nemá absolutní šanci. Jsem jako vítr. Ať je jak vítr. Tak, co, tudy. Přeskoč to všechno. Tudy, aha. Jasně. To je drsný, jak on jede. Jo, aha, on. A tak tudy. Ty stromy ale jsou otravný, no, s tím koněm. To je teda fakt. Tak, co tudy? Mě zajímalo, kolik on, jak on se může zranit. On se, jakoby, asi fall damage normálně bere. A jak se mu doplňuje asi jabkem, nebo zlatým jabkem se mu doplňuje jídlo, teda zdraví. Je možný, že jenom zlatým jabkem. Hele, a jsme v bažinách. Tak a teď kudy tudy domů. Jestli najdeme ještě v pohodě cestu domů, tak už jsme úplně nejvíc, tyjo. Tak pojď. Podle mě je to někde tam, hele. Co? A nebo taky ne. Co? Pojď sem. No hlavně to laso nestrať. Tak. Jedeme dál. To musíme najít. Teď tady máme nějaký ty, ne? Nějaký ty značky. No, krásně si vyskočil. Ale tady to není. Tamhle je něco, tamhle je nějaká značka. Ne, to se mi asi jenom zdál. Nezdálo! Jo, náš skokánek, super, tak to jsme zvládli. Tak jo, bomba. Takže jo, to jsme zvládli, dneska si myslím hodně luxusně. Já vám děkuju za zhlédnutí. Moment. Shift. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A samozřejmě se budu těšit příštím Let's Play z Minecraftu na Grunexu. Já se jdu podívat, jestli tam mám nějaký blazerody, ještě rychle. A pokud jo, už si dám peaceful, tak pokud jo, tak ne. Nemám. Já nemám žádný blazerody už. Dobrý, tak příště jdeme na blaze. Dobře, příště jdeme na blaze, tady si, a já tady mám pozor další 4, já mám 8 ender pearl. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 6, já potřebuji ještě jednu enderperlu a můžeme jít do endu zabíjet draka. Hustý. Tak jo, tak příště jdeme do endu, takže se budu těšit. Mějte se hezky a ahoj.